dobrovolní hasiči z Košťan na Teplicku uspořádali strašidelnou stezku odvahy. Dnes jsme pořádali už třetí ročník halloweenské stezky odvahy tady u nás v Košťanech. Jak už jsem řekl, je to třetí ročník, lidičky si mohly projít cirka 12 stanovišť a myslím, že se to líbilo, uvidíme, jaký budou reakce. Samozřejmě měli jsme tady pro ně připravenou projekci, kde mohli sledovat různý duchy a zombie. Na place bylo též pohoštění, kde si lidičky mohly dát klobásu, párek v rohlíku, ale i svařený víno, pivo. V kostýmech se nám dneska představili samozřejmě hasiči z SDA Košťany, mladí hasiči z SDA Košťany a dva hasiči byli z SDA Zabrušany a tímto jim moc krát děkuju. Chtěl bych také poděkovat našim sponzorům, bez kterých bych se tuhle akci těžko udělali, a jedná se o Climax SRO Košťany, pro Pambutan Service Košťany a ještě nám přispěl Jan Votruba, krčma u lesa Střelná. No dobrý, ale... To tam jsou bubáci, ale mají tam zřízené ruce, tak to můžeme si nebát. Nelíbilo, bylo to hnus. Mně se to líbilo. Průměrně. Pro agenturu JV Press Honza Vraný, Košťany na Teplicku.